Tak, já vám děkuju. Já bych chtěl říct jednu věc. Denní stacionář, musím říct, že je trošku specifická stavba, to nemyslím z toho baráku, spíš jako účelem, protože jestli něco má, je skutečným projevem toho, jaká jsme civilizace, jak se chováme k sobě navzájem, tak je to podle mě přesně takovýhle postup. V historii to vždycky bylo tak, že staré civilizace, sice my na ně dneska koukáme s obdivem, na Indiány se všichni dívají, jak žili přesně v souladu s přírodou, ono to nikdy tak nebylo. Civilizace se chovaly vždycky velmi drsně a nějaké slabé jedince vůbec neřešili, protože ty se vyřešili sami. A musím říct, že vlastně naše civilizace byla první, která začala se chovat k sobě navzájem daleko pohleduplněji, přestože máme historii válek, ale pořád jsme se k sobě dokázali v historii chovat velmi ohleduplně. A takovéhle zařízení je podle mě vyjádřením toho, jak se máme chovat. To znamená chovat se tak, aby i ten nejslabší v té společnosti mohl dobře fungovat, aby o něj bylo pokud možno dobře postaráno, protože ti nejslabší to nejvíc potřebují. Významným dnem se pro sociální služby v Židlochovicích a regionu ORP Židlochovice stalo úterý 8. září 2020, kdy byl v Židlochovicích otevřen denní stacionář pro osoby se zdravotním postižením. Učinili jsme další významný krok a posun v péči o ty, kdo naši pomoc velmi potřebují, osoby s handicapem. V Židlochovicích jsme opravdu světoví, protože včera probíhalo jednání o nové smart čtvrti na Líchách. V letošním roce jsme otevřeli nádherné komunitní centrum. Dnes denní stacionář. Proč to všechno děláme? No, já myslím, že totiž hlavním smyslem samosprávy by mělo být to, aby se vlastně v obci dobře žilo. Proto i třeba ty věci kolem té smart čtvrti nepřemýšlíme ani tak, jako jaké technologie nasadíme, ale jaký prostor se tam vlastně vytvoří, tak aby lidé v tom prostředí, aby se jim tam dobře žilo, aby se tam cítili příjemně, aby ty věci fungovaly a byly vlastně co nejméně složité. Denní stacionář je vlastně takovou součástí toho, co já si myslím, že by města měly dělat, protože z mého pohledu je to tak, že vlastně vyspělost společnosti se pozná podle toho, jak se dokáže postarat o ty nejslabší. U nás je to někdy ujeté, takže máme potřebu, nemyslím v Židlochovicích, ale v republice, že rozdáváme peníze každému, na koho se podíváme, což taky není dobrá cesta, ale zrovna ti nejslabší potřebují ty péči hodně a já jsem fakt jako hluboce přesvědčen, že tohle je věc, kterou by obec měla dělat. Nastavíte si na šířku toho rámu, zaharetujete, a potom při vstávání vám to pomůže. Člověk, co to s vámi zbyl, to prostě jenom vzdělá, a musíte stavebně upravovat. Kapacitu budeme mít okamžitou 10 klientů, to znamená, že vlastně víc jak 10 klientů tady nebude. Bude se o ně starat tým, to znamená sociální pracovnice, která má vlastně úvazek půl sociální pracovník, půl vedoucí služby, potom dvě pracovnice v sociálních službách, pečovatelky na celý úvazek, jedna na poloviční úvazek a paní uklizečka na poloviční úvazek, ta bude mít teda na starosti i ty byty nahoře. Ne byty, ale společné prostory, tak. Máte už nyní obsazeno? Máme teda kapacitu 10 a už dneska máme 9 vážných zájemců, takže je skoro obsazeno. Já jsem viděla, že jste si tady zkoušel spoustu pomůcek. Budete klientem denního stacionáře v Židlochovicích? Já bych chtěl být, pokud by to mě tam vzali, tak bych se rád dostal, protože vidím, že by mě tady možná pomohli v tom, abych se zlepšil. A zaujaly vás tady nějaké pomůcky, které jsou tady v nabídce? Zajímavé řešení. Tam na ten záchod, já mám ten nástavec a my ho máme umělé hmoty a on je těžké. Když to tento je těžké, ale má to na to nekláčí, to je úplně nějakou pěnu, což je zase zvýhodnění a bylo by to dobré. No. A ty vozíky na tím toto, že já ho mám, že musím mít aspoň 5 let, já jsem havaroval, tak ho mám zavarované.
takže že mi to taky vyhovuje. Akorát pro mě tady vadí, že tam je malý prostor na ty moje nákupy. Bylo zjištěno, že daleko potřebnější je cílová skupina tady těch zdravotně postižených mladších lidí. Takže se ta myšlenka v rámci toho procesu plánování sociálních služeb změnila na ten denní stacionář pro zdravotně postižené. Vy jste krásně propojeni. My teď v Židlochovicích máme denní stacionář, komunitní centrum, dům s pečovatelskou službou sociální bydlení. Můžeš mi to nějak zhrnout dohromady? V rámci těch sociálních služeb samozřejmě je sociální odbor. To je vlastně státní správa, která funguje, kam ty lidé většinou přijdou o tu první pomoc. Ale je to o těch cílových skupinách, takže my už dneska můžeme nabídnout matce s dítětem, která zůstala sama a nemá bydlení, sociální bydlení. Máme bazárek, kde mohou sociální potřební dostat, ne zdarma, ale za minimální částky oblečení. Vybudovali jsme tam i koupelnu pro lidi, kteří nemají možnost se vykoupat, pro lidi bez domova. Další cílová skupina, jak jsme říkali, jsou zdravotně postižení, máme denní stacionář. Další cílová skupina seniori, máme dům s pečovatelskou službou. Takže to je taky perfektní. Rozšířili jsme možnost o dalších 5 bytů. Máme komunitní centrum, tam může v podstatě přijít kdokoliv. A to je zase stmelování generací, aby se lidi nevyčleňovali ze společnosti. Máme tam různé aktivity, od maminek s dětmi až po seniory, úplně pro všechny. Takže je to prostě super, myslím. Ta myšlenka, že ten denní stacionář zbudujeme, už mě tady vrtala, je to 15 roku zpátky a bylo to hrozně komplikované. Než přišel starosta Vytula, tak jsme najednou hned měli tu starou sípku v majetku města a hned jsme začali řešit. Takže je to teda denní stacionář pro zdravotně postižené, cílovou skupinou budou mentálně postižení a osoby s kombinovaným postižením. Kapacita bude maximálně okamžitá 10 klientů. To znamená, že když třeba někdo bude chodit pondělí, středa, pátek, můžeme uzavřít i více smluv, aby jsme vykryli třeba ty volné dny. Bude tady se poskytovat služba podle zákona o sociálních službách, právě žádáme registraci. Věřím, že všechno platne a od 1. října provoz pustíme. Takže to už se na to velice těšíme. Myslím, že máme dobrý tým, který se tady o ty lidi bude starat. Věřím, že se prostě to rozjede a že to bude hrozně fajn. Já jsem vlastně jako moc hrdý na to, že to tady máme, protože nádraží, park, škola, další věci, komunitní centrum, to jsou všechno věci, které fungují tak, že vlastně jako slouží běžné veřejnosti, lidé mají běžně využívat. Tady jsme se podívali do oblasti lidí, kteří běžný servis většinou jako nedostávají od té společnosti. Tak mě to naplnilo takovým pocitem radosti, že jsme v Židlochovicích udělali něco opravdu dobrého. Ambulantní služba poskytovaná v nových prostorech denního stacionáře zajišťuje své poslání již od října 2020. Zaměstnanci se snaží s úctou rozvíjet u klientů samostatnost, motivovat je činnostem a podporovat posílení jejich sociálního začlenění do společnosti.